I don't have this original stones, like this one. Most of the stones are original, right? Yeah. So they even put like indications on the stones, like stickers, like not to lose them. The order. Yeah, you know, it's so funny. Pretty nice lighting for a picture too today. Jo, to se kapal na kokusaj, že? Zubený. Stáří pomátek. No, uhlíkovou metodou to není na nic těžkého, jo. Myslím, že ta věc je taky trošku pohybíšek. No, já ne. Měl vidět tak před 4 rokama. To se asi nechcelo, ale už to bylo nebo... Už by si moc někoho, kdo se bojí víc. Takže dneska už je poslední den a jsem do dneška tak nějak na ty vlogy asi zanevřel, hlavně nějak z časových důvodů. No a dneska jsme teda na túře po, bych řekl asi po okinářských svatyních s naší průvodkyní Natáliou. A zatím je to velmi zajímavé, takže uvidíme, kam nás ještě dál vezme. Byla už není? No, už je tam jenom zněla jen taková zeď víceméně. A to je u vás někde? To je, ne, to je na našu, hovno. V Prachovských skalách. Kousek. No, tady je hodně zeleně, tak by se
Yeah, yeah, the way down. That was a kind of a happy landing. It's also Itachi, yeah, where the people are cremated and placed in the pots behind the wall. It's also a Chinese tradition, yes, in China. Okay. Teď fotku, dětku. Cože? Fotku. Jdeš taky. Tak jo, čuč. Tam. Tak pozor, tady by zase měl hledat zaučila. Grappling in there. Yeah. We already know. Experience. Yeah, I can continue recording if you want. Oh, okay. Because it looks really cool. Yeah. So, yes. So here, this is the tomb of Tama. Tama King, yes, also placed not just randomly, but in a sacred spot. Yeah, there is a shrine as well, just there on your left. And the actual remains are also there. So if you have a flashlight. Well, I have a cell phone. So you can actually. Yeah, so here you'll usually also make a wish. Okay, if you guys want to make a wish. Are you okay? Yeah. Only a loose rock. Oh no. Mm-hmm.
You want me to continue recording? Yeah? If you... Yeah, I can do it. No, you're comfortable with it? I like it. It's a really nice way. Невкусно. Девичий грибочек. So now you have to record it there yourself. Okay. Here you go. Thank you very much. Go ahead. Okay. Okay. Yeah. Okay. Just don't step in the middle, because it's offline. No. I mean, on the side. Thank you. What is this? No, I'm going to stop here. Hrál tak dopředu. Jdeš první. Tady ne. A? Ok, tak jdeš první. Jsi všechny pavouky vymetat. Já jsem. So. Vlastně ostatky jsou staré, ale ty liněné hrnce jsou to nové, protože ty staré byly rozbité už. Mm-hmm. Že tady jsou nějaké kousky keramiky. No jasně. Spíš to zničil nějaký nezodpovědný člověk, bych řekl. No pěkné, ne?
Hmm? The trail? It was very nice. It's kind of thing that you don't discover by your own, which is great about it. I was just wondering, is this place closed only on Sunday or is it a whole week? It's a school. Yeah, so. You guys went to I thought so, but. Yeah. Dělat pozor, aby na ně nešlápl, tyjo. Vypadá něco jak Nautilus. A taková potvůrka. A je z něho kamírek. No.
nehýbej se, jako můžu vysvětlit dobře. Jdeš tam někdo. Se vždycky schová. Tak, dostaň tak a tam mám světlo. Se tam soustředí do toho, jestli nás vidí, když zkoumáme krabíko. Víš, že to je drsný, že jo, vole. A tady za rohem, hele, tam, vole. Tady je to asi přirozené prostředí, se pod těma kamenama, kde se mezi nima dobře schovají. Další takový, jo. Vítej mém světě. Se samýma botama. Já nemám jiný. Já taky ne. Myslíš, že bude podat chodně s těma osolenýma. Vlastně to je jako na výměnu boty mám, když tak bych ti půjčil, jo, ale to přišlo škoda měnit. To museli být hodně špinavý, abych to jakože nedal. Tak tam máme koktejl, jo, takže. Jo, všechno tam skoro. To byla zrada, tady ten kameň to vždycky zradí. To u něho rozplesne, jak to šplíká všude. Já jsem to nikdy neviděl živý, vždycky jenom prostě tu olitu. Já vím, jestli to schazují, nebude si skládat. Nevím, prostě umřu a zůstanou skoro. Já jsem na ně nešlápl právě, že se všiml.